Strana 16, cvičení 2b. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku CD. Délka úsečky CD rovná se 8 cm. A kružnice P se středem C poloměrem 3 cm. A kružnici S se středem D poloměrem 3 cm. Náčrtek. CD, úsečka 8 cm, 8 cm CD, takže co vím, to si sem zapíšu. Kružnice P se středem C, poloměr 3 cm. Tak počkat, aby tam bylo. Takhle jsou 4 cm a to je trošku míň. Takže asi takhle. Tak. A to bude 3 cm. A abych nezapomněl pojmenovat P. A teďka kružnice S se středem D a poloměrem také 3 cm. Tak to bude fajn. To nebudu muset dvakrát brát do kružítka. Takže zase 4 cm a méně. Takže to bude nějak, nějak takhle. Tak a ta se jmenuje S. No takže tady by se nám ty kružnice neměly v žádném případě dotýkat. Jdeme na konstrukci. Konstrukce pravítko 8 cm, což je délka úsečky C, D, tak 8 cm. Tak pravítko si necháme tady bokem, protože potřebujeme vzít poloměr 3 cm a ten použijeme dvakrát. Tak. Jednou, no není to ve středu, jednou na kružnici P, a po druhé na kružnici S. Tak, kružnice S. A ty se opravdu nedotýkají. Tak, zápis. Narýsovali jsme úsečku CD, jejíž délka je 8 cm, a potom dvě kružnice: kružnici P se středem C a poloměrem 3 cm, a ještě druhou kružnici S se středem tentokrát D a úplně stejným totožným poloměrem. No a tyto kružnice se neprotínají. Bez vás další hezké cvičení na rýsování.